Před odvolacím soudem stanul bývalý ředitel libereckých policistů Miroslav Dvořák. Seniorkám z Vratislavic hrozí, že skončí na ulici, za byt přitom už zaplatili. Fotbalový Jablonec získal náhradu za kanonýra Lafatu, z Olomouce přišel Michal Hubník. Krásný den, jsem ráda, že vás opět mohu přivítat u Minut regionu. U krajského soudu v Liberci dnes začalo odvolací řízení s bývalým šéfem policie Miroslavem Dvořákem, kterého okresní soud potrestal 4 roky vězení. Líčení bude pokračovat i v následujících dnech. Miroslav Dvořák, sebevědomý úsměv jsme dnes na tváři bývalého libereckého policejního šéfa hledali marně. Muž, který byl vždy rád středem pozornosti, dnes před naší kamerou prchal. Nebudete se sama bavit? Za přijímání úplatků, zneužití pravomoci veřejného činitele, porušování služebních povinností a za podvod poslal okresní soud v roce 2011 Dvořáka na 4 roky do vězení. Ten se ale proti takovému rozsudku odvolal a tak dnes případ znovu otevřel krajský soud. Dokazování, tak jak bylo provedeno u okresního soudu, považuji za dostatečné. Vypadá to, že se Miroslav Dvořák skutečně držel hesla pomáhat a chránit. Pomoc ale vyžadoval především od svých podřízených, ze kterých dělal v pracovní době zahradníky, zedníky, natěrače a závozníky. Uměl ale i chránit, a to hlavně v případě, že se dostali do nesnází jeho političtí kamarádi. Před odebráním řidičského průkazu a pokutou ochránil například bývalého radního pro dopravu, který skoro o 50 kilometrů překročil povolenou rychlost. V případě projektu radary u škol si pro změnu Dvořák neváhal říct o tučný úplatek. Přesto stále trval na své nevině a připomínal vlastní zásluhy u policie. Jestli k ním přihlédne soudce při vynášení rozsudku, bychom mohli vědět už tento pátek. Jana Šrámková, Genus Plus. Dobrých zpráv pro onkologické pacienty není nikdy dost. My dnes jednu takovou máme. Díky tomu, že se krajské nemocnici v Liberci podařilo obhájit statut komplexního onkologického centra, nebudou muset kvůli náročné léčbě dojíždět například do Prahy. Komplexní onkologické centrum Krajské nemocnice Liberec je součástí sítě 13 podobných pracovišť poskytujících péči onkologickým pacientům. To, že pan ministr zdravotnictví podepsal osvědčení a umožnil pokračování vlastně plného provozu našeho centra, čili jinými slovy, že máme status kompletního onkologického centra, znamená pro pacienty, že se nic nemění v zásadě, což je dobrá zpráva, protože můžeme nadále poskytovat veškerou nejvyšší možnou péči onkologickou, která v naší zemi je možná, a to ohrožení pro případ, že bychom tento status neměli, to bylo jistým způsobem reálné, protože na některých centrech krajských v minulých letech už se něco podobného odehrávalo a vlastně jsou i centra, která zanikla. Získání statutu, který ministerstvo nemocnici prodloužilo do konce roku 2015, rozhodně není pouhou formalitou. To znamená, že jsme si to odpracovali a že skutečně naše práce a naše výsledky umožňují další pokračování. Teď ovšem přichází další problém, a to znamená během nejbližších období měsíců, maximálně 1-2 let, obměnit i park vlastně našich lineárních urychlovačů, které umožňují ozařování našich pacientů, a samozřejmě i rozšířit provoz tak, aby byla ta naše kapacita plně dostatečující pro léčbu systémovou. Onkologické centrum v Liberci pečuje o pacienty s rakovinou z celého libereckého kraje. Neodmítá ale ani pacienty z ostatních míst republiky. Máme řadu pacientů i ze středních Čech a z Ústeckého kraje, především ze Šluknovského výběžku. V podstatě léčíme i pacienty, ale i z Prahy, kteří mají například některé rodinné příslušníky tady poblíž, a takže se těch pacientů u nás sejde celé republiky docela dost. Zatím jsme žádné pacienty nemuseli odmítat a nechtěli bychom ani do budoucna, ať už přijdou odkudkoliv, protože je to jistým způsobem projev jejich důvěry, a tak bychom se chtěli o ně starat, ale je pravda, že kapacita především fyzická je již na hranicích vašich možností. Jana Šrámková, Genus Plus. Krajská nemocnice v Liberci a Panochova nemocnice v Turnově na Semilsku by se měly do konce roku spojit v jediné zdravotnické zařízení pod hlavičkou krajské nemocnice. Od ledna 2014 by pak turnovská nemocnice fungovala jako detašované pracoviště. Spolupráce má být výhodná jak pro krajskou nemocnici v Liberci, tak pro nemocnici v Turnově. Té umožní udržet základní rozsah zdravotní péče. Zároveň se počítá s lepším využíváním areálu obou nemocnic. Do Turnova by se měla mimo jiné přesunout léčebna dlouhodobě nemocných z Jablonného v Podještědí, kde chybí návaznost na zdravotnické zařízení.
Teplárna Liberec připravuje výstavbu nové kotelny v Zeleném údolí. Vyroste na místě tamního výměníku tepla. Dva plynové kotle doplní kogenerační jednotka na výrobu elektřiny. Projekt je další etapou decentralizace soustavy centrálního vytápění v Liberci, který teplárna připravila. Počítá s výstavbou 3 nových kotelen s kogeneračními jednotkami asi za 500 miliardy korun. 300 let Harachovské sklárny připomene výstava, kterou pod názvem Z nového světa do celého světa připravuje Jablonecké muzeum skla a bižuterie. Představit má nejstarší dosud činnou sklárnu na světě, kterou kdysi vlastnil rod Harachů. Výstava začne vernisáží 31. ledna a potrvá do 26. května. Za své celoživotní úspory si chtěli koupit byt. Zaplatili skoro 500 000, přesto ani po 5 letech byt převedený nemají. A co víc, hrozí jim, že skončí na ulici. Příběh dvou seniorek z Vratislavic u Liberce uvidíte v naší reportáži. Následující příběh se začal psát v roce 2008, kdy se liberecký magistrát rozhodl prodat bytový dům na okraji města. Jeho nájemníci tedy založili družstvo, aby si mohli vzít úvěr. Dvě z jeho členek se ale rozhodly sáhnout raději do svých celoživotních úspor a koupit si byty rovnou. Tak jsem si to zaplatila v hotovosti, peníze jsem dala si, říkám, no, abych jako ten byt měla sem kde bydlet. Za celý dům chtělo město Liberec přibližně 8,5 milionu korun. Zatímco družstvo si vzalo úvěr, seniorky chtěly mít své jisté. Irena Vološová a Marie Zacná zaplatili každá za byt 1+1 zhruba 500 000 korun, stejně jako třetí z členek, která ale v domě nebydlí. Paní Vološová a paní Zacná a ještě paní Sluníčková, tak ty zaplatili byty v hotovosti. Oni prostě nechtěli splácet úvěr. Složili vlastně částky, které odpovídaly ty ceně bytu, které jsme měli převádět do vlastnictví. O ty částky měl být ponížen úvěr, který si družstvo bralo na koupi celého toho domu. Do roku 2009 my jsme jim to slíbili, že bylo fakt jakoby hodně práce na tom začátku, takže prostě souhlasili s tím, že chvíli teda počkají. Nicméně ty částky byly složeny vlastně později, než se předpokládalo, takže družstvo si vzalo úvěr kompletně celý na ten dům a o té částce bylo na členských schůze rozhodnuto tak, že bude použita na nezbytnou rekonstrukci, investice do toho domu. Určitým způsobem těch peníze sloužily jakoby úvěr pro družstvo. Na té členské schůze byly přítomny obě, vlastně všechny ty tři členky, které ty peníze tam skládaly. Proč by seniorky celoživotní úspory dávaly jako půjčku nebo nějaký teda prostředek na opravu domu, kterém si chtěli koupit? To se zeptejte jich. Že jsme to družstvo půjčili ty peníze, to jich musela být nějaká hloupá. Přece si zaplatím byt a nebudu půjčovat někomu peníze, já se cítím podvedená a ukradená. V zápisu členské schůze z 25. května 2008 je skutečně uvedeno, že byty prozatím družstvo převádět nebude, protože chybí prohlášení vlastníka. V zápisu z další členské schůze mimo jiné stojí, že na opravy domů je 1 452 117 korun. To, že se jedná o součet tří vložených položek, ale prý seniorky vůbec netušily. Já kdybych věděla, že to je na opravu domů, nedám ani desetník. Ani desetník. A že budu mít takovýhle patálie snímat. Družstvo v tom okamžiku nemělo vytvořený fond oprav a potřebovalo udělat nezbytné úpravy. A na to použilo právě tyhle ty prostředky. Já se osobně domnívám, že tady vůbec nejde o to, jestli někdo říkal, že byly použity na opravy a tak dále. Ty peníze tam byly jakoby deponovány pro případ, že by v budoucnu k tomu převodu došlo. Pokud si nesouhlasili, tak měli dost prostoru na to, aby proti takovému to rozhodnutí členské schůze se bránili, což oni neudělali. A vlastně až do roku 2010 mám za to, že ani nebyl zpochybňován tento postup. Základní problém u všech těch členů bytových družstev i společenství vlastníků je ten, že musí znát samozřejmě zákony a dodržovat především lhůty, které jsou pro případná opravná podání. Například v případě, že chtějí členové družstva podat námitku proti usnesení členské schůze, mají na to maximálně 6 měsíců. Pro výpověď z bytu platí 3měsíční lhůta. Pokud se ty lhůty zmeškají, tak pak bohužel to často není možné řešit. Jenže už na podzim roku 2008 seniorky podávají trestní oznámení na vedení bytového družstva. Nelíbí se jim, že nemají doposud uzavřené kupní smlouvy a byt jim družstvo nepřevedlo. V červenci následujícího roku soud případ odložil s tím, že se nejedná o trestný čin. Podle odůvodnění soudu totiž byty družstvo převede hned, jak získá prohlášení vlastníka. Jenže v družstvu dochází k výměně představenstva.
Jedním z prvních kroků nového vedení není převod bytu, ale razantní navýšení nájemného. Namísto 27 korun za metr čtverečný mají rázem platit 45 korun. K navýšení by každopádně muselo dojít, ale kdyby ty ostatní platili řádně, tak to navýšení by nebylo takový razantní. Se jedná vždycky o takzvané nákladové nájemné. To by mělo v sobě obsahovat pouze budoucí předpokládané náklady na opravy podle uvážení těch členů družstva. A o výši toho nájemného se hlasuje. Nic se tady neopravuje na baráku. Chodby nevymalovaný, nic. Oběma dámám už dochází trpělivost. Vedení družstva znovu urgují, aby byl uskutečněn slíbený převod bytu. Zároveň nesouhlasí s navýšením měsíčních plateb a tak dál tvrdohlavě platí předchozí, tedy nenavýšenou částku. Tím se ale v podstatě dostávají do pasti. Máme vyloučení z družstva, výpověď z nájmu a ještě nás žalujou, že nechcem platit ten vyšší nájem. Nemám síly už opravdu, já nevím kudy kam, co mám dělat. Kvůli praktikám v družstvu už členové podali několik trestních oznámení. Pro obě seniorky je teď ale klíčové, jestli zůstanou nadále členkami družstva. V opačném případě by totiž přišli o svá práva. Soud, na který se kvůli vyloučení obrátili, jim sice dal za pravdu, jenže družstvo se proti rozhodnutí odvolalo. Podle předsedy sdružení na ochranu nájemníků ale ještě není všechno ztracené. Protože ta částka, kterou dluží, včetně dejme tomu těch poplatků z prodlení, je výrazně nižší, než je ta částka, která byla deponována. Teď je otázka, jak to ten soud posoudí, protože pokud bude řečeno, že tam ty peníze byly a že samozřejmě byly provedeny ty zápočty, tak ten soud klidně může rozhodnout, že samozřejmě žádný dluh nevznikl. Aby měly obě seniorky skutečně nárok na převod bytu, musí pochopitelně doplatit peníze, které dluží na nájemném. V případě, že spor o členství u soudu vyhrají, náleží jim také náhrada soudních výloh. Když se nakonec rozhodnou z družstva vystoupit, musí jim družstvo vložené prostředky vrátit. Jen těžko někdo nahradí spolehlivého fotbalového kanonýra Davida Lafatu, který odešel do Sparty. V jabloneckém mužstvu se o to pokusí útočník Michal Hubník z Olomouce. Kouč druhého týmu ligy Václav Kotal sice počítal s tím, že mezeru po Lafatovi zacelí v útoku Lukáš Třešňák, jenže tomu komplikuje přípravu na sezónu zranění. Jablonec se i proto domluvil s 29-letým Michalem Hubníkem, který má na svém kontě 4 reprezentační starty. V první lize odehrál 173 zápasů a vstřelil 37 gólů. V Olomouci si ale na podzim i vinou vleklých zdravotních problémů moc nezahrál. Teď už je ale důrazný útočník zcela fit. V zimní přestávce je Hubník už druhým fotbalistou, který si to z Hané namířil na sever Čech. Před ním už podepsal s klubem smlouvu Brazilec Daniel Rossi. A to je pro dnešek z Minut regionu vše. Já vám přeji krásný zbytek dne a těším se opět u televizních obrazovek. Na viděnou.